Vítejte zpátky na Maltu, místo odpočinku, pláží, ale hlavně hodně CSK. Protože se tady hraje už tak 80. zápas ESL Pro League, který se blíží ke konci. Po Majoru je to zase jeden z těch velkých turnajů a velké playoff. Dneska nás čeká G2 vs Mouse a Virtus Pro proti Complexity. A uvidíme, kdo si z nich víc zaslouží se dostat blíž do toho grand finále po tolika dnech na té Maltě. No ale ještě před hlavními zápasy pojďme spolu hodit očko na zápas Navi vs FaZe. Takový menší rematch z finále Majoru. Molly on the smoke. Everything's going wrong right now. Turrets raining supreme. Damn. That's all orbs in that round. No a představte si, co by tady bylo, kdyby Broky měl zapnutou klávesnici, to by teda vy úplně jako totálně dostali. No a tam dokonce i samotný Kerrigan odstřeluje to, co nenastřílel na Majoru. Right now. Oh goodness. FaZe nakonec teda vedli na druhé mapě, pak nám je teda dali ale comeback a začalo prodloužení. Kdy se teda muselo stát tohleto. We are looking for another overtime, another chance in this second map. Kerrigan and Frozen, they've been the two struggling. And they're the ones left trying to retake this with damage done earlier. No double way. Up from no Kerrigan. Way. Kerrigan wants his revenge. Kerrigan destroys Na'Vi and saves them in a 2v4! No ty krásu, jako co tady děda poslal? To jsou šílenosti, ne? Teda jak tohle z toho mohly být třeba hlavy, jakože úplně random míří a nějak to tam padá. No prostě asi magie CS dvojky. Asi má ale očividně co říct a v finále Majoru se mu ještě dlouho zdálo ve snech. Ale šampion světového šampionátu opustil tímto tento turnaj. Rychlá novinka před všemi zápasy, Dong dostal ban na Twitchi za to, že si založil účet ještě předtím, než mu bylo 13 let, což je teda podle pravidel Twitche zakázáno. Bohužel Donku, příště snad teda může být ta youtuberská kariéra, uvidíme. Asi si očividně nedal bacha. Vy si ale dejte bacha na to, kde prodáte svoje CS2 skiny, protože na stránce Skinplay se můžete prodat rychle a jednoduše. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reálné hodnoty. S mým promokódem AVKOCS díky mně můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní. Vyberu si skiny, který chci prodat. Tady dáme, kam chci, aby přišly peníze, je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCS, abyste dostali bonus. Vše tak to potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do $50, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Tak jo chlapáci, videjka z pro zápasu jsou zpátky a pro ty tak nějak, co vůbec netuší jako co se hraje, tak se momentálně ukončuje ESL Pro League a to playoff, který teda vypadá momentálně nějak takto. A pokud si myslíte, že tohle to je takový boring turnaj, tak můžu vás vyvést hodně rychle z omylu, že jsem si jistý, že tohle ten turnaj ostartuje něco doopravdy velkýho. Kerrigan, this is Dong's Bane? And heir to the throne of G2. Setanil, Devilas. G2 has no king. No tak pojďme na to. Virtus Pro vs Complexity je první mapa. Virtus Pro s novou posilou v čele Elektronika můžou působit jako favory v tomto utkání. Není tomu tak podle mě, ale protože Complexity momentálně docela válí. Porazuje například i top 2 tým Navi a s tím, že momentálně není moc jasná teda budoucnost toho celku, tak se zdá, jak kdyby měli nějaký druhý dech. Nicméně mapa Ancient a pistolky nešly úplně podle představ Virtus Pro. Complexity jasně ukazují dominanci hned od startu. No ale Virtus Pro nejsou jen tak lidáky soupeř. It's gonna move in and join him. They all swing out from the spawn. First shot connects for James, and it's all left on a fame. 1v1, lots of damage done. Alicia been having a great game, but he gets put down in the clutch. Oh. Is this a title contender team? Is this a team? Polovina teda skončila v prospěch řvoucích medvědů a zdálo se, že tenhle ten pick by si mohli Virtus Pro připsat. Dostáváme se do stavu 9-9 a toto kolo nám už pravděpodobně ukáže, kdo vyhraje toto utkání, protože tým, který prohraje, bude nucet tým do Eka. Fast out mid, that's awkward. Leech again edging the smoke, another double opener like that. First gun round, Grim hangs around. A jak už jste pochopili, Virtus Pro nakonec prohrávají svůj pick. No a druhá mapa, ta startovala. To je tak špatně, jak teda skončila. Virtus Pro se na nic bohužel už nezmohli proti utkání v Complexity, který teda tímto postupí do sobotního semifinále. A podle mě je velmi zajímavé, co tento celek ještě tady dokáže předvíst. Ten, kdo by tady měl ale něco předvíst, tak je tým G2, protože po příšerné porážce proti M80 a skoro teda vypadnutí z turnaje se museli probrat, protože jejich forma je momentálně něco šíleného. Teda až na to, co teda Niko poslední dobou teda předvedl na Ancientu. Big clan imminent. Unless Nico's deke, it's more than that. He's got two. Oh, let's go!
make it 5-8 from Nico. That is insult to injury. G2 9 at the half. Soupeř proti Nikovi teda ale tentokrát není jen tak ledajaký, protože čeká mladý super tým Mouse, který se teda v tomto roce podotknul. Vždycky po každé úspěšně dostal do fáze playoff, což znamená, že mají 100% úspěch na to se dostat do playoff. G2 začali skvělým startem 2-8 a Niko byl v úderu jako někdy dřív. Kdo jiný teda než Huxy mu pokryje zára, že ano? Čemuž teda pak sám docela moc nemohl uvěřit. No a jen se podívejte na tohle důležité kolo ze stavu 3-6. Oni synu, dej mi tvoje vipo. To není možný, co se se mnou prostě hraje v týmu za nuly. To nějaký Huxy, tohle to není možný. Takhle to kolo pro G2 zajistilo výbornou polovinu 3-9. Huxy, brácho, měl by začít hrát, ty vole. Už jsem kruček o to, abych tě vyhodil z G2. Měl jsi jen štěstí, ty slabko, koukej na tohle to. Uhni, koho chceš vyhazovat, prosím tě, jdu jim to ukázat, vole. To čumíš, vole, co? Já umím zabíjet těch cankou. No nic, už jasně vás kašlo, už příště se vám nikam nepojedu. Mezitím, co teda Huxy a Niko se dohadovali mezi sebou, tak ano, Huxy se doopravdy bohužel nezúčastí příštího turnaje v Dallasu a uvidíme teda, kdo bude náhrada. G2 se teda nakonec docela podařilo zničit Mouse na první mapě a s tímto úsměvem ani moc soupeře nepocítili. No jenže Vertigo je dneska nějaký prokletý a musel stát zase úplně něco jiného než to, co všichni čekali. I'm surprised that Monesty wasn't looking at like for Torji after he got that kill on Huxy, maybe a bit of a miscom, but he was not under the impression that he was so close to heaven. No, live op. No a kde máte úsměv teďkon G2? Monesty se teda pak nakonec snažil comebacknout a s tímto neskutečným stavem nakonec zůstal i v klači 1v2. If you're Monesty, he's definitely not. Yeah. Wow, what a turnaround. They lock it down. No, ale je to docela škoda pro Illu. Ale bohužel ani na té třetí mapě toho nebylo moc se teda ukazovat. A tohle to byla rychlá otočka a přejezd G2 jak na druhé, tak i na třetí mapě. A Mouse, ty jsou podle mě fakt jedny z hlavních favoritů tohle z toho turnaje. A jelikož vyhrál i minulý ESL pro jich, tak uvidíme, co tady dokážou. Playoff teda příštích zápasů máte tady a uvidíme teda, kolik zajevů bude mít rating, protože momentálně se snaží asi teda dohnat Donka, hádám, a předvání zase totálně neskutečný čísla. Komu teda fandíte vy? Baví vás to jestli videjka? Napište mi to určitě do komentářů a rozhodně nezapomeň dát lajkos a odběros.